Ahoj, jmenuji se Monika, provozuji internetový obchod pro tvorbu.cz a dneska jsem si pro vás připravila návod na takovou klíčenku. Klíčenky jsem vyrobila ze 3 mm rozčesávacích bobin šňůr, ale není to podmínkou. Můžete použít jakoukoliv jinou značku, ať rozčesávací nebo nerozčesávací. Pokud máte doma nějaký zbytek nebo se vám líbí barva od někoho jiného než od bobin, vůbec se toho nebojte. A co když doma nemáte žádný 3 mm zbytek? Nevadí, klíčenku vyrobíte z jakýkoliv tloušťky. Tady jsem vyrobila 3 klíčenky, každá je z jinak širokých šňůr. Všechno to jsou bobiny v barvě Natural. Toto je 1,5 mm, 3 mm, 5 mm. U všech klíčenek jsem si střihla 80 cm šňůry, tak jak je v návodu. A tady můžete vidět, co z toho potom vzniklo. Tyto dvě jsou téměř stejný, akorát u 1,5 mm mi to vyšlo takhle na 3 ty vzorečky. U 5 mm vznikl trošku problém. Tím, jak je šňůra širší, vzorek masivnější, tak mi to úplně nevyšlo a tady mi dost chybí. Takže pokud se rozhodnete vázat klíčenku z 5 mm šňůry, určitě si střihněte ty šňůry tak na metr. Dále je potřeba počítat s tím, že každá šňůra potom potřebuje trošku jinou tu karabinku. U té nejmenší 1,5 mm mám karabinku s průlékem 2 cm, u trojek mám 2,5 cm a u 5 mm šňůr je karabinka s průlékem 3 cm. Tak hurá do práce! A ještě jsem vám chtěla říct, že jestli nechcete kvůli jedné klíčence vyřizovat celé klubko, tak u mě na e-shopu si můžete koupit tvořivou sadu, která obsahuje návod, kousek šňůry a karabinku. Tak, teď už opravdu hurá do toho. Tak, tady mám bobiny šňůry 3 mm, který jsem si nastříhala na 3x80 cm a jeden zhruba 15 až 20 cm zbyteček. Metr, karabinka, nůžky. Všechny tři nastříhané šňůry si přiložím na půl a postupně si je navleču na karabinku. A opakujeme i u druhý a u třetí šňůry. Teď si karabinku zafixuju, já jsem použila izolepu a přilepím si ji, ale je možné použít i spínací špendlík a připnout si to třeba ke kalhotům. Tak poupravím a můžeme jít na to. Do levé ruky si chytnu třetí šňůru zleva a v tuto chvíli pro mě bude vodivou šňůrou. To znamená, že ji stále budu držet v levé ruce a všechny ostatní šňůrky budu kolem ní vázat. Takzvaným ripsovým uzlem. Je to ten stejný uzel, který děláme, když si vážeme tkaníčky. Ty utahujeme tímto způsobem, kdežto ripsový uzel utahujeme pouze jednou šňůrou. A ta druhá, vodivá, zůstává stále napjata. Opět utáhneme a ripsový uzel je na světě. Vždy vážeme dvakrát za sebou. Zcela zásadní poloha šňůrek během vázání. U prvního uzlíku dávám vodivou nahoru. Ovážu. Utáhnu. A u druhého uzlíku vodivá šňůra, ta napjatá, přijde dolů. Tady. A opět ovážu stejným způsobem a utáhnu. Snažte se utahovat vždycky stejně, ať to máte hezky. Podivou šňůru během vázání nepouštíme, abychom si ty šňůrky mezi sebou nepopletli a neutahovali za špatnou. Bylo by to na uzlíkách vidět. Levá strana je hotová, přesouváme se napravo. Čtvrtou šňůrku chytneme do pravé ruky. Tentokrát máme vodivou v pravé. A opět vážeme jako na druhé straně, jenom zrcadlově. U prvního uzlíku vodivá šňůra bude nahoře. Utáhneme.
nyní podívá dole. Tak opět omotáme a utáhneme. Všimejte si, že vodivu držím stále ve stejné ruce, a to v pravé. Tak a znovu podívá nahoře. Omotáme. Dáme si záležet s utahováním, ať je to hezký. Vodivu dole. A opět omotáme. Obě strany máme hotové a mělo by to vypadat úplně stejně jako u mě. Toto jsou dvě vodivé šňůry, které na začátku byly uprostřed. Máme na kraji a ostatní šňůrky jsou mezi nimi takto uprostřed. A teď nás čeká jeden plochý úzel. Vezmu si tyto krajní, takhle si je přeložím. Jedna jde horem, druhá spodem. Vznikly nám tyto dvě smyčky a tím mi provlíknu konce šňůrek. Spodní nahoru, horní dolů. Vezmeme si prostřední dvě, ať je máme napjaté, a utahujeme. Neutahuji moc, aby nebyla klíčenka zkroucená. Druhá část plochého uzla je stejná, pouze s tím rozdílem, že šňůrka, která byla předtím nahoře, jde nyní dolů. Ta, co byla dole, tak dám nahoru. Opět konce provlátím smyčkami. Chytnu si střed, ať mě nikdo neujíždí. Dotáhnu. Plochý úzel je hotový a jdeme opět na rypsový. Do pravé ruky chytnu úplně první šňůrku a budu ji držet po celou dobu. A opět rypsový, jak už ho známe. U prvního uzlíku vodivou šňůru máme nahoře, utáhneme, a u druhého uzlíku vodivou dolů. Tak a znovu. Vodivou nahoru, utáhnout, a vodivou dolů. Teď si do levé ruky vezmu krajní šňůrku z pravého kraje a opět vážu rypsový, vodivou nahoru, táhnu, a vodivou dolů. Pět utáhnu. Opakujeme i s touto šňůrou. Vodivá nahoru. Vodivá dolů. A už si můžete všímat, jak se nám krásně tvoří kosočtverec. Tak, teď máme obě vodivé šňůry opět u sebe. Spojíme si je taktéž rypsovým uzlem. Tak co, zvládli se to? Pokud ano, máte téměř hotovo, protože další část klíčenky je úplně stejná jako to, co jsme dělali doteď. Stačí postup pouze zopakovat. Tak a je hotovo. Tuto část jsme si ukázali spolu na videu a tuto jste určitě zvládli sami. Pokud ne, stačí si video pustit odznovu. A opět postupovat podle videa. Protože se mi nelíbí konce šňůru takto rozlítané do všech stran, uvážu si je. Klíčenku otočím, vezmu zbytek šňůry a takhle zezadu přiložím. Dole vytvoříme smyčku.
delším koncem si to celé omotám. Tady smyčka. Hezky si to utahujte. Omotáno mám asi 4x a teď ten stejný konec provléknu smyčkou. Chytnu si začátek a vtáhnu dovnitř. Tím mám obě šňůry zafixované a schované. Horní šňůrku ustřihnu, rozčešu a je hotovo.